Ve sportovním areálu Hostivař se odehrál první zápas České ligy amerického fotbalu. Postavili se proti sobě dva nejlepší týmy, Prague Black Panthers a Prague Lions. Máme tu úžasnou kulisu, Lions proti Panthers jsou vlastně opakování loňského finále, je to jeden z nejlepších zápasů, co se vůbec v České republice dá vidět, takže si myslím, že budou senzační diváci a určitě všichni budou chtít vidět, kam vlastně ta mládež v tuhle chvíličku v tom americkém fotbale směřuje. Derby přivedlo na domácí hřiště Lionů velké množství lidí, kteří přišli podpořit například i nováčky Pantherů. Já si myslím, že je právě dobrý, že hráči nestratili fokus, i když věděli, že včera nehráli a trénovali jsme, hlavně jsme se soustředili na rakouskou ligu a byli schopni se akce naučit a zatím mají motivaci ustáli první tlak, kdy byl krizová situace na 8 yardech, kdy jsme přišli o míč, ale pokračují do vítězného konce. Ani Lioni v přípravách ale nezaháleli, přestože se jim v první polovině zápasu nevedlo příliš dobře. Připravovali jsme se už od loňského podzimu, protože pro nás vlastně sezóna začínala v momentě, kdy skončila ta minulá, takže jsme udělali ten program trošičku jinak, udělali jsme si podzimní kempy, aby jsme začlenili nové lidi do toho a zvolili jsme si trošku jinou strategii na letošní rok, že se nebudeme připravovat hnedka na 100% na začátek sezóny, tak jak jsme to dělali v minulých 2 sezónách a konec nám už trošku unikl, takže začínáme trošičku pomaleji letos a budeme chtít gradovat na konci sezóny. Po prvním poločase se během zhruba 20-minutové přestávky odehrál ještě jeden souboj. Prague Lions Cadets a Vysočina Gladiators. Jednalo se však o pouhou ukázku, ve které se předvedly děti od 10 do 14 let. U nás v tom věku těch kluků jde daleko spíš o to, aby si tu hru užili, než o to, aby potom tady na poli předvedli nějaké výsledky. Dneska je to exibice. Nebudeme počítat body, od toho jsou turnaje, my jsme tu opravdu o to, aby jsme si užili hru a ukázali jsme divákům, že vlastně existují Cadets, protože jsme po zhruba 5 letech obnovili jejich činnost. Více o tom, jak se vůbec americký fotbal hraje, co o sobě ještě prozradili jednotlivé týmy a kdo vlastně nakonec vyhrál, uvidíte v další reportáži.